smo imeli tam tež en študentski kor. Na višji šoli sem se pred tem korom točil, a tam pa sem ja sobo spiewać zrobił, a usmiał. A naš první výstup je Brünne na Vikach, Němsk, DDR, vědnictvo je tam 40 tam bych teď byli západních Němců s hostčemi. A potom jsme tam jen zpívali, na který se jenž já dopomněl. A to byl jen zpív, který se tedom v rádiu DDR husto raješe, také Agitprop-skupina, jak se to jmenovali. Wir wollen Frieden auf lange Dauer, nieder mit Strauß, nieder mit Adenauer, a potom je jedna přestávka, raus mit den Faschisten, raus mit den Militaristen. A já nervózně, když jsem byl, já tu přestávku nejsem dodržel. Já raus, a potom tu Chor raus. A die Revarske skupiny, die Breite, das hat so richtig hasserfüllt geklungen. A já jsem se tak heimval za to, to je Skrodenca. Já jsem tím jeničky, když se na tuto zpěv dopomíná, já se nejsem opravdu nikoho najšel, který se tež na tuto zpěv dopomíná. Ale v internetu ten text je, also já jsem to nejsem umyslil. Ale já jsem se opravdu heimval. Ale na tutem večeru tam, na koncu jsme potom ten kanon Dona nobis pacem zpívali, takže jsme s těmi západními Němcami ujednali.